přátelé, právě jsme v restauraci Milo v Komořanech a máme tady závěr, tak jdeme mezi lidi. A tady máme Sanečka! Takže my jsme se rozhodli, že dneska vy zaspíváte pro lidi nějakou novou písničku. Tak která vás tak napadá? Čičo? Já ti ho tam dám. Takže dámy a pánové, máte novou písničku pro tento večer. Jinak Roxanka měla taky. Roxanka je studnice písní, takže Roxanko... Já už mám dvě podpůři. Ne, ale já si myslím, že Adámek je jediná osoba, která dokáže zaspívat. Tak Adámku, zaspívám na té písni. Já na šestu nejsem Adámek. Perna. Za dalšího fermenta vykouříme Adámkovi kokota. On je Perna! A to je jedno. Ne, dáme si to mojí, jo? Nebude to na Facebooku. Ne, to bude to na YouTube. Já jsem úplně střízdrás, tak tam už má jako ten prezda. Třikrát po sobě pan starosta na to kouká. No já znám básničku. No. To pičo si na to přišla bez toho. Ale já znám básničku pro starosty. Ano? No, bojím. Starosta města Mosta Tišou zná starou standard. Kolikrát jsem řekla sta? Když ho máme. Takže dámy a pánové na Facebooku, spočítejte, kolikrát jsem řekla sta. Starosta města Mosta Tišou zná starou standard. Pětkrát. Co myslíš, člověk? Pětkrát. A odpadla mu prostata. Takže šestkrát. Vyhrála jsem já. Takže ne, my si dáme to mojí, jo. Kdy bys tak náhodou měl pocit, že jsi sám, tou cestou nechovou přijď rychle rovnou k nám. Přijď budu přátel vás, zelené údolí, cítá tak stejně vaš. A pozor, výkřiku sojky, jednou poznáš i sebe. Já!
Já se omlouvám, já nevím, jak dělá svojka, já mám.